Je to tady, dámy a pánové. Já vás vítám u posledního dílu Joových dobrodružství z Mafie 2. Dnes to skončí. Dnes jsme dokončili, protože toto nahrávám ještě potom, co jsem dotočil Joova dobrodružství. Takže dnes jsme dokončili Mafii 2 Joova dobrodružství. A já jsem strašně spokojený, byť Joova dobrodružství nejsou dle mého názoru dodělaná, byla to zábava, některé ty mise byly opravdu dobré, některé byly fakt na nic. A teď už mi nezbyde nic jiného, než vás přivítat v poslední části, poslední půl hodinky skoro, z Mafie 2, Joových dobrodružství. Já doufám, že si to užijete. Řekl jsem si, že bychom se na to měli řádně oháknout, takže jdeme na to. Pokecat. OK. Jej, promluvit si s Eddiem. Toto jsme neměli možnost udělat s Vitem. S tebou si promluvit nejde? Škoda. Mí lajky. Tak je Eddie. Já myslím, že toto je Eddie. Bohužel, ty asi nejsiš Eddie. Kde jsi Eddie? Tady to nevypadá tak dobře. Ale můžeme jít na stage. Můžeme zde taky tak svůdně vrtět. Nebo si zahrát na klavír. Joe neumí hrát na klavír, aha. Tak to je smutný. Takže my půjdeme sem někam? Sem nebo? Pustí mě tam? Hej Joe. Nazdar chlapi. Jak to šlo? No nebyla to procházka parkem, to ti povídám. Přepadli mě jasně, smrdi. Jasně. O tom pokecáme pak. Ale omluvte mě na chviličku, chlapi. Houston, we've got a problem. Zabijte ty zmrdy! Já se postarám o Karla. Zbav se tě, chlap. Zatraceně, no podívejte se na to. Bože, musíme ty chlapy sundat. Niger se ztratil! Kurva! Tak se to má dělat. Tady máš, svině! Tak polezte, buzeranti! Do hajzlu! Jo, tam můžete líst taky, Joe, to je dobrý nápad. Kurvy mě trefili! Mohl bys trochu Eddiem pomoct. Podívejte se na to. Ještě jeden? Tak, dobrý. Tak polezte, buzeranti! Eddie, víš, že střílíš skrz mě? Hej, kam to jde? Jo, ten je náš, aha. Sakra! Hej, Eddie, to byl můj roh. Přesapnu, do prdele! Přebiju aspoň. Za chvíli se uvidíme a snaž se, ať tě nezastřelej, jo? Do hajzlu! V tom jsem dobrý nechat se zastřelit. Teda býval jsem tom i lepší, ale... Bože, co, jak se cítíš? No tak čau, makej! Je, tamhle.
No tak, jsem tady! Kurva, seš mrtvej! Jen tak dál, Joe! Jdi do hajzlu! Jen tak dál, Joe! Jdi do hajzlu! Sedm nábojů? Co, jak se cítíš? Dost blbě, protože mi docházejí náboje. Do hajzlu! Kdo bude další, ať neutečou! Klej mě, Joe! Zatraceně, no podívejte se na to. Tak, ukaž hlavičku. Dobře, ještě tamhle je. Chlapeček na zabití. Tak, to vypadá, že už zbývá jenom jeden. Kurva! Ještě, že mám tolik zbraní. Oni jsou ještě nahoře? No tak Joe, musíme za nima. Fajn, padej dovnitř a postarej se o ně. To pak ty mě nepomůžeš? Někdo tady musí zůstat, co kdyby se objevili další. Hele, postarej se o tohle a já se postarám o tebe. Máš mi slovo. A teď makej. Ale Joe nebyl součástí dohody! Zabijte to tlustý prase. Je to prdele! Ale tady jsme bojovali už. S Vítem. Hej! Kurva! Ještě, že mám tolik nábojů. Pane bože! Ještě někdo? Byl by nejlepší, kdyby tam šli všichni najednou, ale... schovám... do hajzlu! Blbě? Bojíš se, hajzle? Ne, je mi z tebe, jenom z tebe zlé. Krej mě! Sakra! Krej mě, klid, kryju tě. Tak jo. Krejte se navzájem, pánové, dámy. Kurva! Já nejsem žádný prase. Jsem jenom trošku vypasený, to je všechno. No tak. Tamhle seš. Teda už nejseš, ale byl jsi tam. Já jdu sem. Tak máme dalšího parchanta. Co chce nový letní účes? To znamená bez hlavy? Au. Hej debile, dělám z tebe cení. To bys mě nejdřív musel vidět a já tebe hlavně. Tamhle. Sakra. Tak jo, kde seš? Tamhle se. Oh shit, ten nahoře. On měl prostě high ground, to nešlo. Tady prostě musíte nahoru nejdřív získat high ground a potom se může vyhrávat. Počkat, co takhle? Opakovačka. Do hajzlu. Pakovačka je dobrá. Pakovačku já mám rád. Kde seš? A on je někde tam nahoře. Kurva! Tak já se zase schovám, počkám, až se mi doplní životy. Počkat, a co to zkusit? Sekrý tady. Tak. Tam nikdo? Jen by měl být nade mnou.
můžu ho zabít! Tak. Ten by měl být tady. Do prdele! Kurva! Bacha na něj. Dobrý. Zatraceně. Já fakt nejsem schopnej je sestřelit, protože oni prostě mají ten high ground. Zabijte to tlustý prase. High ground to je prostě obrovská výhoda, už sám Obi-Wan to měl. A když bojoval na even groundu, tak prostě bohužel chcípnul. Prostě chcete mít ten high ground. Bože. Pěkná hlavička, teď dolů, tady je jeden šmejt. Well. Hello there. Kurva. Kurva! Čistě svině! Ještě jak mi tam tu hlavičku nechal. Sakra! Oba dva dole. Životy už jsou skoro zpátky. Třeba někud má vylíst nahoru. Tak, teď jsme na even groundu. Teďka nemá naději. Protože už prostě nemá ten svůj high ground. Jo, akorát, že já nevím. Jak se mám dostat výš? Někde. Jako výtah asi fungovat nebude, že? Třeba se dadíš dostat někud má nahoru. Možná tudy má. Nebo, ne, nahoru, ne dolů. Pěkný záchody. Bude radost na ně chodit. Já nevím, kudy má. Kudy má se tam mám dostat. Třeba prostě někud má nahoru. Nemám ani moc nábojů. Co si vezmeme? Tak si vezmeme sapíka Tomíka. Tomigana, ten je nejlepší vždycky. To je nikdo se to projít asi. Zkusíme to projít z druhé strany. Co vy na to? Že tady jsou ještě schody. That looks like the way. Pojď. Ne? Tak polez ty posero! Proč chceš mít ten high ground, co? Nevidím. Moc světla. Kurva! Ale on taky nevidí. Co mi to psalo? Sakra. Dolů. Patro, víš? Toto světlo bylo fakt hnusný, ještě že on tak mě taky neviděl přicházet. A do prdele, já nechci umřít, prosím. Po mně nestřílej. Do prdele, už se dochází náboje. Tak běž, krejutě. Hello there. Bože. Ten je tam vzadu. Nevím, jak chutná tobě. Asi bude chutnat stejně, hádám. Molotov.
Tak to je teda vážně chytrý. Říkal jsi, že ti docházej? Neubrhni mi, prosím. Pumpovačka je asi blbej nápad. Kurva! Magnum. Hej! Ha! Magnum for the win! No, do prdele! Čekat. Jo, to je blbá strana. Shit. Uja. Zabez se vezmu olejničku, to bude stačit. Kurva! Jo. Stačilo. I když jen tak, tak. Kát. Tommy gun. Fajn. Třebujeme nahoru ještě? OK. Vážně si myslel, že se mě zbaví granátem? Asi jo. Hej, Barbaro! Kde máš toho svýho přichrávýho vita? Jde do prdele! Fuck. Fuck, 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 fuck. Hej, Barbaro! Kde máš toho svýho přichrávýho vita? Když to je ve vězení a přihřátej není, to jsi možná tak ty. Nesmí projít! Kurva! Hej! Zdechni, svině! Pojď! Tak pojď mě zdechnout, pojď! Já zdechnu tebe. Pane bože! Neměl jsem dávat hlavu, kamaráde. Já to možná snad i vystřihnu, udělám z toho speciální samostatnou epizodu. Protože tohle je zatraceně dlouhý. Hej, už jsme na tom správném groundu. To je hezký. Protože to znamená, že už jsme blízko. Bum bum bum. Rozstřílím i vám dům. Kde seš? Tady někde. Oh. Jo, ten mi krásně naletěl do rány. Vezmu 1911. Semi. No tak, sundejte ho. No, takže jich musím mě musím trefit do palice. Hej! Já jsem. Pane bože! Tak. Ty vole, on je rychlej. Kužo, sakra, někdo zabijte! On to musel vyběhnout tak rychle, aby po mně šli jeho další. Neprůstřelnýma vestama. What the hell? Tak
Tak už ho sakra někdo zabijte! Te co, já si vezmu možná na to radši pumpovačku. Pojďte sem. Kolik to vydrží. To je úplně krvavý kolena, ale furt žije. Ne, to jste udělali vy. Víte, kdo já jsem? Já jsem člen Magnum Opus. Přesně tak, cápek, co má Magnum. Ach jo, špatný toto, špatný. Tak už ho sakra někdo zabijte. Já jsem nesmrtelný Joe, sice nejsem součástí dohody, ale to neznamená, že můžu umřít. Tak stekni, svině! Oh, fuck. Ale je dobře, že jsem se na to dobře oblík aspoň. Tak už ho sakra někdo zabijte! A ještě, že mám tolik zbraní, protože... Ve několika už mi právě došly náboje, no. Si myslí, jak jednoduchý to bude. S tím, že mají neprůstřelné vesty. Pojď, nabihni si sem. Je ti zle? Kurva! Já myslím, že jo, že je ti zle, hajzle. Ej, jak to, že může vydržet zásah do hlavy? Chápu, že má neprůstřelnou vestu, ale zásah do hlavy nepřežije nikdo. Tak střílejte! Mě zabil skrz schody. Schody mě nemají rády. Zničit všechny schody, co existují. Přebij to, Joe. Tak. Tak už ho sakra někdo zabijte! Jo, někdo mě zabije, možná. Někdy. Kurva! Se to přebij tu pumpovačku? Už jde? OK. Odstřelil jsem ho. To je to hlavní, to je to, co jsem měl povíst. OK, znova pumpovačku. Potřebuji, aby přišel blíž. Aby nedělal čím blíž jdu k tobě, tím si dál. Cosplay na hudbu slzy. Oh shit. Pane bože. Magnum. Kurva. Jako potom ve tom budeš mít Joe hezky zalehlo v uších. Já ho do té palice netrefím. Už ho zabít. A jak jsem ho trefil? Já ti kurva ukážu, chlapeč. Magnum to má takovou sílu, kamaráde. Tak, rána do palice a je po tobě. Sakra!
A problémy další. Já myslím, že tady toto nejsou raketáci. Přece jenom problémy to jsme my, že? No toto jsou raketáci prostě. Do prdele. Který z vás je mňau? Já se na to můžu vykašlat. Tak už ho sakra někdo zabijte! Pane kože! Pojď. Do hajzlu! Ano, tam taky může žít. Tak, teďka zase přepnu na pumpovačku. Některý ten chytrák si přijde dost blízko na to, aby okusil broky. Pojď. Kurva! Chci jednu dobrou ránu. Protože proti tomhle tomu je i ta neprůstřelná vesta k ničemu. Ha. Možná jsem je přece jen měl zabíjet spíš tímhletím. Hele, schovat se můžu tady. Pojď. Dej mi tam tu hlavičku. Čekám na ní. Trefil jsem ho. Tak, zbývá ještě jeden tam. Sakra! Pojď. Ty zdráš na druhou stranu, OK. Myslíš, že ti to nějak pomůže? Lavičku s tvojí taky najdu. Tomík. Můžu přebít Tomíka, výborně. To byla velká chyba, debile! Kdyby jsi jen věděl, co udělá Carlo! Eddie. Oh já, dámy a pánové, dokončili jsme Mafii 2 Joe a dobrodružství! Jupiu! Tak jo, já doufám, že se vám Joe a dobrodružství líbila. A budu se na vás těšit zase u nějakého jiného videa, nějaké jiné série za jiného hrdinu, ještě tu máme navíc Jimmyho zradu a Jimmyho vendetu. Což bych chtěl taky natáčet, ačkoliv jsem to nikdy nehrál, ale na to dojde až později. No nicméně, dámy a pánové, já doufám, že se vám dnešní díl tedy líbil a budu se na vás těšit v jiném vesmíru za jiného hrdinu nebo úplně někde jinde, protože vždycky je co natáčet, ale teď už se s vámi rozloučím, zatím se mějte a ahoj.